Amerika už je sice dávno pryč, ale na počítači mám spoustu věcí, které potřebuju, abych vám ukázal, například z Bostonu. Takže to teď bude taková ta taková dojížděčka ještě zpětně. A taky hrozně moc děkuju za tohleto tričko, který jsem dostal od Latte Art Česká republika, který se týká například taky ligy v Latte Artu. Takže to je věc, na kterou se rozhodně zaměřte, koukat se a nebo soutěžit v Latte Artu. A pak už vám řeknu spoustu novinek, které se tak nějak udály. Render Coffee. Boston. Moc pěkný, útulný. V té kavárně je falešný krep. Na krepu, nevím, jestli jsou falešné fotky dětí. Je to hezký místo. Drip, batch brew, stráda, na ní keňský espresso, klidně si můžete dát. A nebo nějaký house coffee. Je to pěkný Amai Tandem z Portlandu. To je moc dobrý kafe, úplně dneska ráno mě strašně potěšilo. Asi je to tím, že jsem skoro včera neměl žádný kafe, jak jsme přejížděli z Bostonu do, teda, jak jsme přejížděli z New Yorku do Bostonu. Render má dvě pobočky v Bostonu a jsou prostě dobrý. Hlavně se to tady strašně sklidnilo oproti New Yorku. Je to najednou takový jako na všechno je víc času, lidi mají ještě větší hospitality service, jako více o vás postarají a mají strašně dobrý sendviče. Mrakodrapy tady taky končí v mlze. Až na to, že tady opravdu končej v té mlze. V New Yorku jsou ještě asi tak o 20 pater vyšší. Barrington Coffee Roasters. Malinka to tmavější, jednodruhový espresso z Etiopie Čembe. Byl to naturál, ale tím, že to bylo trošku díl v pražičce, tak to vlastně na tom nebylo poznat. Zároveň to espresso bylo fajn, ale opět je tady slanost amerických espres. Káva byla ze Sinesa, nejkrásnější kávovary na světě, samozřejmě až na La Marzocca, Victoria Arduina a Slayery a další všechny důležitý kávovary. To, že to tady myslí opravdu vážně, uvidíte hned, jak otevřete dveře, protože proti vám stojí steampunk od Alpa Dominče, což znamená, že jsem si dneska vybral špatný tričko, ale to nevadí. Madcap tady dělá v celé Americe strašně moc velkou parádu a pokaždý, když to někdo vidí, tak je nadšenej. Takže moc děkuju za tohle tričko, posílám pozdravy na Slovensko, jste tady za hvězdy. Brington Coffee, moc příjemný, líbilo se mi tady, bylo to pěkný. Je to auto? Je to loď? Já nevím. Je to skvělý. Hrdý postoj. Kamarádi, právě jsem si splnil jeden z velkých kávových snů. Pro někoho to může být cesta na plantáž, pro někoho třeba cesta na plantáž. A to je samozřejmě i pro mě, ale další taková záležitost je návštěva nějaký významný pražírny, významného projektu někoho do třetí vlnu a v rámci výběrové kávy vlastně se zasadilo ty principy, které všichni teď naplňujeme. A to je právě George Howell. George Howell začal před 30 let s kávou a samozřejmě, že od začátku to nebyla ta třetí vlna, ale on vlastně jako pomáhal anebo připojil se k tomu hnutí a začal vlastně poukazovat, že nejdůležitější není on jakožto ten člověk, i když má tu pražírnu pojmenovanou po sobě, ale hlavně ti farmáři, to sourcování kávy. Je to jeden z lidí, který se stále snaží posunovat vlastně kávu, vytvářet v ní ty nové principy a za to moc díky. Jsme v Bostonu, já jsem v jedný z jeho poboček a zúčastnili jsme se úžasného cuppingu, na kterém byl průřez bostonskou kávou a celým světem. Byl tam Tim Vendelboe, bylo tam Tauer a Jorgen z Norska. Je to svatostánek výběrové kávy. Je to místo, kde
jsem ochutnal jedno z nejlepších espress v Americe. Je to místo, který krásně kombinuje jak ten opravdu profesionální prostor, kde dělají ty cuppingy, tak prostě tichou část. Všichni lidi, kteří přicházejí a kupují kafe, tak vás vidějí, když jste na tom cuppingu. Takže takhle nenásilně se vlastně lidem ukazuje, že by se mohli o to třeba víc zajímat. Ta místnost není nikde bokem, ta místnost je prostě přímo vidět všem, kteří přijdou do kavárny. Děkuju. Boston Public Market je něco jako Apple Store pro všechny foodies. Je to hlavně důstojné místo pro všechny farmáře, aby tady měli svůj krámek a v krásném prostředí, který je moderní, který je světlý, který je prostě dobře udělaný, můžou prodávat a nabízet svoje produkty pro bostonský trh. Třeba bych si, aby to bylo i u nás, což v podstatě asi se dá říct, že někdy bude. Něco podobného je Hala 22, kam se chodí na nákupy, ale ta už je prostě starší, nemá takový jako pěkný zázemí. Tak doufám, že se třeba takováhle podobná hala, kde je prostě jedno z nejlepších kafí a nejlepších produktů, jaký bostonský foodies můžou dostat, tak se ukáže někdy u nás. Mě baví mě ty příchutě limonád, jako třeba smetanová. Nemohli jsme si nechat taky pořádnou dobrotu. Mají tady krásný pastrami sandwich. Bean Town. Ogawa Coffee. Je to zajímavé, je to japonské. Tmavější směs upražená, která se jmenuje Kyoto, a všichni mají na sobě bílé zástěrky, bílé košile. Žádná z těch košil není ušpiněná, to což tedy rozhodně patří velký palec nahoru. Ovšem káva je prostě hořčí, taková japonská. Každopádně prostor je to krásný, velmi příjemně se v něm sedí, je vzdušný, má takový jako pěkný schodiště, na kterým se dá sedět. Mají spoustu matcha tea a matcha kapučín a matcha latte a matcha zákusku. Nic z toho jsme si nedali, protože potřebujeme hot dog nebo něco podobného. Ale dobrý. Druhá pobočka Renderu v centru Bostonu. To je krásné místo, velký. Je to vlastně u nějakého centra, kde je třeba 3D tiskárna, velký jako freelance centrum, kde je spousta lidí. Moc se mi tady líbí, dokázal bych tady sedět celý den, protože kafe mají fakt skvělý. Jak keňský espresso, tak třeba filtr. A je prostě ty batch brewy moc dobře jdou. Takový ten pocit, když chcete lidem uhnout ke druhým dveřím, jenomže tady prostě nástupiště z obou dvou stran. Co vám budu povídat? Ta hlavní příčina toho, proč jsem postnul, je, že jsem se dostal na Harvard. Víte proč? Víte jak? Sednul jsem na metro a odjel na Harvard. Tam jsem vystoupil, zjistil, že knihovna je uzavřená, protože graduovaní studenti mají reunion, a tak jdu na to. Jdu na kafe.
Simon's Coffee máme doporučený v rámci Sprač magazínu webovýho o kávě. A ty tady byly před třema rokama, když tu byl vlastně americký event v rámci barista competition. Za ty tři roky nevím, co se změnilo, asi moc ne, ale doba pokročila, tohle je vlastně hrozně útulná místní kavárna, kde prostě nejchytřejší jsou ty lidi za pultem a takový jako příjemný kafe, jo, OK, to dobrý filtr. No tak třeba tohohle domu se trošičku bojím. Čtvrť SO2TVA Sova by se dala přirovnat k něčemu, jako je třeba Karlín, nebo Letná, nebo Holešovice. Vlastně takový jako na okraji Bostonu, místo, který vypadá, že kolem byly spíš nějaký jako továrničky, nebo takový podobné budovy a najednou se sem stáhlo do jednoho bloku spousta umělců, vintage markety a celý ten backyard, takový velký parkoviště, se tu proměňuje každý týden na lokální trh. Takže dneska tady koukáme na spoustu výrobků, bylinek, na mejdlíčka, na parfémy, který tady prezentují jako bostonští umělci a výrobci. Místní bylinkáři tady mají stánek se zapečenýma toastama, takže pulled pork a vegetariánský baňmi. Boston je teda místo, o kterém přemýšlím, jestli je to jako z toho důvodu, aby studenti se neopíjeli, anebo aby ty bostonští irové, který se podle mě asi už rodí prostě s předraženým nosem, tak aby se tady tolik nespíjeli, tak skoro na žádném místě se tady nedá jako koupit pivo nebo nějaký alkohol. Když přijdete do sámošky, tak to tam prostě nemají. Takže prostě, když tady chci pokračovat ve svý jako pivní experience, tak to v podstatě nejde a člověk musí chodit jenom do hospod nebo oyster baru. A tady na marketu jsou ochutnávky sídrů a předpokládám, že když si je chcete jako koupit, tak vám je zabalej a nesmíte to tady vlastně ani pít. Zbývá selekce alkoholu. Tam naproti jsou v pohodě si tady taky doplníte svůj domácí bar Bitrama. Nechci domů. Tak na to podívejte. Yeah. A tahle ta káva, ta je v čokoládě. Ne děti, tak tohle v čokoládě není. Bostonu prostě patří Ústřice. Jsme na hlavní třídě, blízko Oyster Baru, blízko Public Marketu. Takový fakt jako klasický bar, je to taková jako tourist trap, ale všichni tady kolem nás sedí Ústřice, takže to sem patří. Slaný, kyselý, hodně rybí, jako kdybyste jedli kuřecí kůžičky. Ústřice pro někoho nejlepší zážitek, pro někoho zajímavost. Bostonu to stojí za to. Co tady dělá Míša David?